Vítám vás u první reportáže v tomhle školním roce. Opět začínáme se sportovní tematikou, a to fotbalová liga. Na naší škole je již dlouhou tradicí florbalová liga, avšak florbal nemusí všem vyhovovat, a tak se Jakub Dufek s kamarády ze Septimy B rozhodli opět uspořádat fotbalovou ligu, které se účastní na rozdíl od florbalu žáci z mladších ročníků a také učitelé. Co tě vedlo k nápadu opět pořádat fotbalovou ligu? Tak loni nás to hodně bavilo a se spolužáky jsme si řekli, že prostě to založíme sami na vlastní pěst a nebudeme se na nikoho spoléhat. Jsi členem nějakého týmu? Ano, hraje za tým Wooders s ostatníma spolužákama jako loni a ještě tam máme dva učitele, pana Rafa a pana Juráka. Jaká je vaše touha po úspěchu? Tak samozřejmě vítězství, ale když jsem měl první kolo, tak to budu muset trochu přehodnotit. A můžeš nám prozradit, jakých odměn se můžou těšit vítězové ligy? Bohužel nemůžu, protože to bude překvapení na konci roku, takže určitě všichni bojujte a bude to stát za to. Děkuju. Taky. Tento ročník je již druhý v pořadí. Jelikož nápad loňských maturantů a milovníků fotbalu Pavla Mačáka a Martina Vašuta sklidil úspěch, jak ze strany fotbalistů, tak i fanoušků, kteří zápasy navštěvují. Tuto sezónu se ligy účastní 6 týmů a z toho jeden je dívčí. Koho napadlo založit tým? Mě. Přišlo to od spolužáka a prostě jsme sehnali 5 lidí a hned to bylo. Tak napadlo nás to tak společně, jsme chodili hrávat společně fotbal po škole, tak jsme si řekli, že to zkusíme, že jo. Já jsem přišel za dvěma svýma kamarádama, jestli by náhodou nechtěli se přidat do týmu. Nakonec jsme se teda rozešli s tím, že to asi nevyjde, ale potom o týden později se mi ozvali, že na nějaký tým mají a že by mě brali jako kapitána. Koho napadlo založit tým? Jelikož nikdy asi nikoho nenapadlo, že by založil právě jen holčičí tým, ta a já dostávám samozřejmě vždycky ty nejlepší nápady, tak jsme se se Zuzankou Navrátilovou rozhodli, že založíme prostě FC Perličky a že klukům ukážeme, jak holky hrají fotbal. Jak vám vyhovují rozměry hřiště? Vyhovují perfektně. Nemůžeme si stěžovat. Jsme zvyklí. A jak vám vyhovují rozměry hřiště? Není to tady úplně ono, není těch 100 metrů, na které jsme všichni zvyklí, ale na malý fotbal ideální. Je to mega malé, fakt mi to nevyhovuje, tohle. Oproti normálnímu fotbalovému hřišti je to trochu menší, poněkud, ale dá se to, zvládáme to v pohodě. Kolik lidí z vašeho týmu se fotbalu věnuje profesionálně? Jeden, možná dva. Dva. Všichni tady jsme buď hráli, nebo v současné době hrajeme za jeden nějaké z menších klubů tady ve Zlíně, jako je Mlacová, Příluky. Jak to mám vidět? A kolik lidí z vašeho týmu hraje fotbal závodně? Tuším 5? 4? 5? Na co se nejvíc těšíš v průběhu fotbalové ligy? Asi na to, jak budeme hrát ve sněhu proti učitelům. To bude pecka. Děkuji ti za rozhovor. Na co se nejvíc těšíš v průběhu této fotbalové ligy? Samozřejmě, že se nejvíc těším na to, jak všem ukážeme, jak dámy hrají fotbal. Děkuji ti za rozhovor. Na žádném sportovním utkání nesmí chybět fanoušci. Komu fandíš? Fandím samozřejmě i ke tým. Wooders, protože jsem nejlepší a hraje tam můj přítel. Asi holkám, protože tam mám kamarádku. A jak ti se tím líbí hrát týmu? Je to fajn, je to super. Akorát je zima. Hodně se mi líbí, kde vidět, že to bude velice vyrovnaná soutěž. Plánuješ navštěvovat zápasy pravidelně, nebo ses přišla podívat jenom dneska? Určitě pravidelně. Jelikož hraju v týmě, tak doufám, že mě nepotká nějaké zranění a budu hrát pravidelně. Je ti zima? Ano. Děkuji za odpověď. Jak liga probíhá a kdo s kým hraje, se můžete dozvědět na facebookových stránkách fotbalové ligy. Pro Gimzl TV, Denisa Stoklásková.